předpokládám, že zastupitelstvo umožní, aby zástupci německé strany si sjednali zkusu a tuto věc řešili konkrétně na místě. A potom bychom to předložili do toho zastupitelstva. Souhlas? Dobře. Takže já přejdu teda k další. Já bych jenom řekla, že se mi nelíbí tenhle mediální cirkus kolem toho. Udělení slova není možný hovořit. Nemůžete mluvit do toho. Nelíbí se mi ten mediální cirkus kolem toho, pokud se to začalo s tím, že se na to upozornilo, předalo se to policii, tak by se tak mělo jednat až po uzavření vyšetřování. A ne tady každé zastupitelstvo dělat takovýhle cirkus. Jestli si na tom budete kariéru, tak pánové jste pro mě teda nuli. Protože je spousta jiných problémů, které je třeba řešit, kterých si nevšímáte. Na to čtete mě, ale chci, aby to tam bylo doslova napsané, jak to říkám, a ne zkreslený a zmalovaný, jak vy si to přizpůsobíte. Tenhle cirkus se mi nelíbí. Je to věc obce Dobronína, tak ať si to vyřeší Dobronín, až se to bude řešit závěrečně. Dobrou noc. Pane Kašky, prosím vás. Pane Kašky, mě by zajímalo, že jste sehnal cenu kříže 150 a jak se vypočítává ideologická cena. Já bych řekl, že tyto diskuze teďka, víme, že to tady ta cena je rozličená. Já jsem rád, že jsme se k něčemu dobrali. Tak Jirko, že každý člověk k tomu má svůj názor a zejména ta starší a stará generace se na to dívá opravdu jinak. Já dostávám denně spousty mailů z celé republiky s upozorněním na ta železba, která tady byla za války někdy v válce. Nicméně my jsme řešili zcela konkrétní věc a já znovu konstatuju, že jsem rád, že jsme ji nějakým způsobem vyřešili a jedeme dál. Myslím, že všichni tady média jsou. Protože si naši otci bychom se o kauzu Dínka dověděli před 2 lety, protože by to vůbec o tom nic nevěděl. Napadla tě. Já se dneska fakt stydím za politikáře, co se tam někdy stalo. Tak si myslím, že to máme v sobě trošku nějaký mravný zákony. Kdybychom se o tom právě měli bavit, aby se to teda lidi dověděli. Z kraje možná i pan starosta dělal, že to neví, já jsem to taky nevěděla. Ale musíme se k tomu normálně postavit lidsky a ne si tady paní... Proti tomu nic nemá. No nic. Ale proti tomu cirkusu to nevadí. Ticho. No, nevadí, já si myslím, že tím se to všechno vyřeší. Samozřejmě každý bezpráví a každá věc, která je zavání důležitým násilí, je špatná. Samozřejmě řada lidí operuje a počítá historii, jakým způsobem ještě po ukončení války bylo 11. května na Příbramsku. Po konci války, jak jsem to dneska tam ukázal na Šumově, Verhofu a podobně. Tohle si můžeme říct. Někteří tu historii studují víc, někteří jiní. Nicméně teď je i na tom, aby policie šetřila, aby vyšetřila a udělala nějaký závěr. To je takže dobrou noc. Ty Láďo, uklidni se. Já bych přešel teda dalšímu jsem troška litavským, ne? Mával rukou. Jde do prdele. První je žádost